byla ale krásná procházka takhle po ránu, viď, Vendo? Těpic, jasně, a těch hub. Míšo, ukaž tam tamá, co jsme všechno našli v lese. Čer. Nejdřív peklo, teď strádla. Samé výmysly, povídačky, pohádky. To je úroveň. Já mám pohádky rád. A když nám teď rostou ty houby, navrhuju navštívit přímo pohádkový les. Jeden takový mají v Beňově. Průběžný start je svolán dnes od 1 hodiny dál ke srubu na Kocandě. Kromě luxusních masek a skákacích atrakcí se tu odpoledne dočkáme vystoupení Ňuflíkova lesního divadla s kouzlením. A nezapomeňte přihlásit své rodiče do dospěláckého šestiboje. Křemílek a Bochomůrka vypadají na fotkách v Beňově skutečně jako živí. Neuvěřitelné. Ale ještě si to pro jistotu všechno zopakujeme. Pojďte, Roušku. Celý víkend se v Olomoucké zoo můžete pokoušet o zápis do knihy rekordů. Parádní projížďku kolem Berouna připravili pořadatelé zítřejšího cyklomaratonu. Na hradě Houska vědí, jak vypadá opravdové peklo. A na hradě Hukvaldy se po setmění rozpoutá strašidelná noc. V Beňově se můžete projít pohádkovým lesem a v Benátkách nad Jizerou obdivovat hračky z celého světa.